Ve Fermatu dobře víme, jak je důležité, aby vaše výrobní kapacity byly maximálně zaplněny. Proto vám přinášíme Machining Hub, naši novou platformu na Fermat Marketplace, kterou denně navštěvují stovky uživatelů. Nikdy nebylo snazší najít nové zákazníky a zaplnit svůj obráběcí kalendář. A nejlepší na tom je, že je to úplně zdarma. Stačí se zaregistrovat, kliknout na ikonu vašeho dashboardu a přejít do sekce Moje nabídky kapacit. Ukažte, co nabízíte, vyplňte své možnosti, dostupnost a všechny ostatní potřebné informace. Přidejte obrázek, pokud chcete, a je to hotové. Zákazníci vás budou moci kontaktovat napřímo. Pro zákazníka je to stejně snadné. Můžete rychle procházet dostupné nabídky a najít ideálního partnera podle lokality, typu obrábění a dalších parametrů. Připojte se k Fermat Machining Hubu ještě dnes a udržujte své stroje v provozu na plný výkon. To vše bez jakýchkoliv nákladů pro vás.